Můžeme. Čau, Zubek Adam, Krozlík, vod číslo 3 a 4. Osa, 20, 10, je tam 10. Ještě tu je jedna desítka. No. 20. Je to tam. Dobré. Druhá strana. 20. Je tam 10. 10. 10. 10. 120. HSPOčka. Je to do 60. No, tak. Devadesát. Hej. Veslo 2 kiláky. Ještě časomíra. Až to vypne. Tak a jedem. Thank you.
Furt jest tempo. Ještě 100 metrů. Pojď, super čas. Jele. 6:46. Máš minutu. Vteří. Deset vteří. A pojď. Pět, čtyři, tři, dva, jedna. Můžeš. A jeď. Šest. Super. HSPUčka. Šest. To je ono. Devět, pojď. Můžeš na dvakrát. Super, dvanáctky, jedem, pojď, dojeď to. Beruš to. Jeď. Za 4 vteřin.
super. Pojď, unbroken. 12. Zkus ještě deadlift. Máš 7 vteřin. Pojď, dvakrát musíš dát. Ještě jeden. Super. Je to tam.